Dneska se podíváme na to, jak se naučit Klauze kajtovat, jak ho vyvolat a taky hlavně, co má za loot. Můžete z něj totiž dostat největší batoh z hry a tím je Krampusek. Nyní si řekneme, jak jej vyvolat. Pro vyvolání Klauze je potřeba najít No Eye Deery a necháme jej, ať narazí třeba do stromu. Tímto se roh ulomí a první část na spavnutí Klauze máme hotovou. Jako další potřebujeme najít loot stash. Můžeme jej najít stejně jako soby v Mosaic biomu a v červeném lese. Takže pokud se pokusíme pytel odemknout, tak Klauze konečně vyvoláme. A nyní už k samotnému zabíjení. Je dobré se držet přesně uprostřed mezi soby, abychom od nich nedostávali hity. Klauze je hodně předvídatelný. Většinou timey vychází tak, že k němu přijdete, dáte mu 4 hity, utečete, Klauze utočí do prázdna, vrátíte se, dáte opět 4 hity a poté Klauze začne kástit. Když Klauze zabijeme, oživíš se s polovinou životu a nastává druhá fáze. Pattern je pořád stejný, ale po 4 hitech Klauze skočí a když jsme u něj blízko, začne mlátit. Pro nejlepší způsob kajtování je dobré hned po skoku se k němu přiblížit, mezi tím my utečeme a pak dáme zase 4 hity.